A taky já jsem se těšila. Dlouho jsem tu nebyla. Myslím, že naposledy v roce 2010. A naposledy v roce 2010, takže jsem se těšila a pozvání jsem přijela ráda. Ne, nemám představu, na co budu tázána, to rozhodně ne. Jak se má? A já mám vždycky a patří to asi k mojí profesi, protože to beru jako zodpovědně a nechci to nikomu pokazit, protože všechno je týmová práce a když budeme všichni dobrý, tak pak ten celek je dobrý, no. Taky děkuju moc krát. Ano.